Podle mě bylo mít chleba s tím kuřem. Něco tam bylo na Jsi otřel balón a mohlo to spadlo. Vyměňte se, Sané. On říká bolenou. Nenech si prostor, buď se musí bránit, stan do nety jeho. Pardubice, Pardubice, hejo, Pardubice, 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 hejo, Pardubice, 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 hejo, Pardubice. Nebo, čup, ne, to byla pravá. Hrdě! Jo! Pardubice!